Ahoj, tady Peter, já vás vítám u dalšího videa ze série Jak na trip. V této sérii se vám snažím vysvětlovat, radit a dávat tipy, jak naplánovat dovolenou, cestování nebo výlet v různých destinacích po celém světě na vlastní pěst. Všechna videa z této série jsou doplněna také vlogem, ve kterém se můžete podívat, jak to celé probíhalo. Všechny služby a stránky, o kterých budu v tomto videu mluvit, naleznete v popisku. V dnešním videu se podíváme, jak naplánovat dovolenou na Havajských ostrovech. Konkrétně to bude ostrov Oahu a Island of Hawaii, přezdívaný taky Big Island. Havajské ostrovy leží uprostřed Tichého oceánu. Skládají se z 8 hlavních ostrovů. Jako 50. stát jsou součástí USA. Hlavní město je Honolulu, to leží na ostrově Oahu. Jazyk je angličtina a platí se zde americkým dolarem. Na placení pak doporučuji používat platební kartu od společnosti Revolut. Díky této platební metodě tak můžete ušetřit nemalé finanční prostředky při směně měn. Aplikace totiž používá pro směnu měn středový kurz. Pro povolení vstupu na území Spojených států amerických je nutné si zařídit cestovní registraci, takzvanou ESTU. Aby jste mohli o ESTU zažádat, budete potřebovat biometrický pas. ESTA nahrazuje cestovní vízum. O ESTU můžete zažádat online na oficiálních webových stránkách. Cena je 21 amerických dolarů, což je v přepočtu asi 500 korun. Platnost má 2 roky a umožňuje vám opakovaný vstup na území Spojených států v délce až 90 dnů. O ESTU si zažádejte s nějakou časovou rezervou. Úřady mají na vyřízení ESTY 72 hodin. Před cestou si zjistěte, zda váš telefon podporuje frekvenci mobilních operátorů v USA. Novější telefony by s tím ale neměly mít žádný problém. Na Havaji, stejně jako v celých Spojených státech, fungují 3 hlavní mobilní operátoři. Verizon, AT&T a T-Mobile. U těchto mobilních operátorů si tak například můžete pořídit nějaký tarif. Pokud váš telefon disponuje technologií eSIM a vycestujete pouze na krátkou dobu, kdy vám budou stačit pouze data, můžete si na webu airalo.com vybrat nějaký datový balíček. Funguje to pak tak, že si do telefonu stáhnete aplikaci. Po instalaci aplikace si nastavíte eSIM kartu. Pak si zakoupíte balíček s daty a ten se vám po příletu do cílové destinace aktivuje. Oproti České republice je zde časový posun minus 12 hodin během letního času. To znamená, že pokud je v České republice poledne, na Havaji je půlnoc. Během zimního času je zde časový posun minus 11 hodin. Havajské ostrovy nabízejí jedno z nejstálejších a nejpříjemnějších podnebí na světě. Nacházejí se v polovlhkém tropickém pásu. Během roku se zde teploty pohybují v rozmezí 25 až 31 stupňů Celsia. I když se Havaj skládá z několika ostrovů, na všech panují podobné podmínky. Jeden z mála rozdílů je pak ve vyšších nadmořských výškách na ostrově Big Island, kde v zimě na nejvyšším bodě Mauna Kea bývá napadané velké množství sněhu. Tak pokud se tuto nejvyšší horu Havaje chystáte zdolat, přibalte si teplé oblečení. Teplota vody se pak v průběhu celého roku pohybuje okolo 25 stupňů Celsia. Při plánování itineráře se také doporučují podívat na čas východu a západu slunce, abyste věděli, kolik denního svitu budete mít na vaše výlety. Tuto informaci si můžete jednoduše vyhledat přes Google. Na Havaji je nejméně slunečního svitu v prosinci. Slunce vychází okolo 7 hodiny raní a zapadá okolo 6 večerní. V létě svítí sluníčko o něco díl. Vychází v 6 ráno a zapadá v 7 večer. Mezi mé nejoblíbenější body na ostrově Oahu patří rozhodně Laniakea Beach. Tato pláž vypadá jako z tropického ráje a když máte štěstí, můžete zde pozorovat i želvy. Dalším zajímavým místem je pak vyhlídka ze starého vojenského pillboxu, který se nachází ve vesničce Lanikai. Na ostrově Big Island byste si rozhodně neměli nechat ujít Národní park Vulcano. Tento park nabízí úžasnou sopečnou krajinu a jednu z nejaktivnějších sopek světa, zvanou Kilauea. Pokud máte rádi treky, můžete si také vyšlápnout na nejvyšší horu Havaje, Mauna Kea. Tyčí se do výšky 4207 metrů nad mořem. Na vrcholu je spousta observatoří, kterými NASA pozoruje vesmír. K vidění je toho ale na havajských ostrovech daleko víc a aktivit, které zde můžete provozovat, je nespočet. Vše tak záleží jen na vašich preferencích. Pro více tipů na zajímavá místa se můžete podívat na můj web www.yourtrip.cz. Najdete tam mimo jiné i kompletně zpracovaný itinerář na Havajské ostrovy, který jsme osobně odzkoušeli. Na vlogy z Havajských ostrovů se můžete podívat zde na kanále.
Když už víte, kam byste se chtěli na Havajských ostrovech podívat, nastal ten správný čas na nákup letenek a rezervace ubytování. Na to je ideální doba tak 2 až 3 měsíce před odletem. Letenky doporučuji vyhledávat na nějakém srovnávacím serveru, jako je například kiwi.com. Následný nákup je pak nejlepší udělat rovnou na webu vybrané letecké společnosti. Nejlepší letenky v době tvorby tohoto videa nabízí společnost Korean Air. Odlety z Prahy ve večerních hodinách, přes noc letíte do Soulu, kde můžete strávit 9 hodin, třeba procházkou po centru. Odlet ze Soulu je ve večerních hodinách a díky datové hranici doletíte na Havaj téhož dne ráno. Na Havaji se mezi ostrovy můžete pohybovat s leteckou společností Hawaiian Airlines. Nejlepší je cestovat od pondělí do čtvrtka a v sobotu, kdy jsou ceny letenek levnější. Před nákupem letenek doporučuji důkladně naplánovat přelety mezi ostrovy. Díky tomu nestrávíte zbytečně moc času na cestě. Přelety mezi ostrovy zaberou většinou kolem 1 hodiny. Po nákupu letenek byste si měli naplánovat dopravu na letiště. Nechte si dostatečnou časovou rezervu na cestu a na odbavení. Zvolit můžete autobus, vlak nebo vlastní auto. Vzhledem k tomu, že odlet z Korean Air je ve večerních hodinách, ideální volbou dopravy na letiště Praha je vlak a autobus Aeroport Express. Jízdenku na vlak si můžete koupit online na webu Českých drah. A autobus Aeroport Express, který odjíždí z hlavního nádraží, se platí přímo u řidiče. Cena dopravy za tento autobus je 100 korun. Mezi další body, které jsou potřeba zařídit, patří ubytování. Na Havajských ostrovech je jedno z nejdražších ubytování na celém světě. Já využil pro rezervaci aplikaci Airbnb, ve které je možné najít všechny typy a druhy ubytování. Najdete zde apartmány, soukromé byty, případně nějaké další netypické ubytování, jako jsou obytné auta, kterých je na váhu opravdu hodně. Pro porovnání cen a kvality ubytování jsem se také díval na web booking.com. Na tomto webu ale nebyl takový výběr. Jako další bod budete muset řešit dopravu po destinaci. Nejlepší a nejsvobodnější volbou dopravy po Havajských ostrovech je pronájem auta. Z důvodu úspory finančních prostředků doporučuji pronajat auto cca 2 měsíce před příjezdem na Havaj. Pro srovnání cen aut můžete použít například web rentalcars.com, ale v Americe mohu doporučit použít pro pronájem auta aplikaci Turo. V aplikaci si zvolíte lokalitu vyzvednutí, požadované auto, typ pojištění a potvrdíte rezervaci. Aplikace funguje podobně jako Airbnb, takže si auto půjčujete od soukromé osoby. V této aplikaci tak můžete rovnou komunikovat s majitelem a doladit případné požadavky. V některých případech je potřeba auto vrátit umyté a vyčištěné. Takový menší tip, pokud budete chtít vyjet až na samotný vrchol Mauna Kea, doporučuji si půjčit auto s pohonem 4x4. Jako další variantu přepravy na krátké vzdálenosti můžete využívat aplikaci Uber nebo Lyft. Tyto služby fungují na podobném principu jako taxíky. Přepravu si objednáte přes mobilní aplikaci a řidič pro vás zanedlouho přijede. Dopravní předpisy se zde od České republice mírně liší. Semafory jsou až za křižovatkou, na červenou lze odbočit doprava a na dálnici lze předjíždět i zprava. Rychlostní limit na Havaji je 60 mil v hodině. Případné omezení jsou dobře značena dopravními značkami. Plynulost dopravy ve větších městech, hlavně v době dopravní špičky, hodně pokulhává. Na cestu si tedy nechávejte nějakou časovou rezervu. Cena benzínu se zde platí za galon, což je cca 3,8 litrů. Na pumpách se platí předem před natankováním. V přepočtu se cena benzínu za 1 litr pak pohybuje kolem 30 korun. Co se týče parkování, největší problém asi budete mít na ostrově Oahu, v hlavním městě Honolulu a v oblasti Waikiki. Parkování je zde docela drahé. V případě, že jste si vybrali nějaká místa, kde se platí vstup nebo je třeba udělat rezervace, doporučuji to udělat online předem, pokud je to možné. Také si ověřte, zda nemá dané místo omezení na počet návštěvníků na den. Pokud se chystáte do chrámu Biodo-in, můžete se na cenu podívat online na jejich webu. Aktuálně stojí 5 dolarů na osobu. Vstupenku můžete koupit rovnou na místě, ale platit lze pouze platební kartou. Do Národního parku Havaj Vulcanos stojí vstupné 30 dolarů na auto a na týden. Vstupné se platí přímo u vstupu a cenu si můžete zkontrolovat na webových stránkách Národních parků Ameriky. Pokud plánujete v Americe navštívit 3 a více parků, vyplatí se koupit roční pas. Jmenuje se America the Beauty Annual Pass a stojí 80 amerických dolarů. Pár dnů v roce je také vstupné do Národních parků zdarma. Které to jsou dny, se můžete podívat na webové stránce Národních parků. Třeba budete mít štěstí a do jednoho z nich se trefíte.
Před cestou si také doporučí zřídit cestovní pojištění pro nějaký nenadálý případ. Pro srovnání cestovních pojištění používám web top-pojištění.cz. Na tomto webu si také můžete pojištění rovnou zakoupit a všechny potřebné dokumenty vám přijdou na váš e-mail. Na Havajských ostrovech je spousta obchodů, kde můžete zakoupit potraviny a různé další věci. Mezi nejznámější a nejčastější řetězec patří 7-Eleven. Na ostrově Oahu a Big Island můžete ale narazit také dokonce i na Walmart. Na Havaji jsou velmi populární tzv. Food trucky. Na tyto trucky můžete narazit téměř na každém rohu. Nabízejí různorodá jídla, místní speciality, případně i tradiční havajskou kuchyni. Tohle bylo tedy video, co všechno je potřeba zařídit, abyste si naplánovali úžasnou dovolenou na Havaji. Pokud jste dokoukali až sem, tak vám moc děkuji za pozornost. Můžete se také podívat na mé vlogy z Oahu a Big Island, kde zjistíte, jak trip probíhal. Určitě se také nezapomeňte mrknout na webové stránky www.yourtrip.cz. Na webu můžete najít kompletně zpracovaný itinerář Havajských ostrovů, ze kterého si můžete vzít inspiraci. Pokud se vám video líbilo, dejte prosím like a odběr. Tak do příštího videa, zdar!